Ahoj, dneska venku chodí Mikuláš a čert a doufám, že i nějací anděle, ať je svět v rovnováze, ale my ven nejdeme, my budeme dneska doma a budeme péct. Konkrétně jsme si včera zadělali těsto na vanilkový rohlíčky a já vám teďka vyjmenuju, co jsem na ně použila. Dělali jsme teda z dvojité dávky, ale na jednu dávku potřebujeme 22 deka hladké mouky, 12 deka másla, my jsme použili zlatou hanou, potom 7 deka moučkového cukru a 7 deka oříšků vlašských a 1 žloutek. Těsto se mi sype, no tak to bych nečekala ani nikdo z mého okolí, takže přidáme trochu zlaté hany a snad nám to vyjde. Je to dobrý? Krásný. Malý budou pro tebe a ty další budou pro mě. První ple hotov, rohlíček jeden jak druhý, tak teď s nimi dotroubíme 10 minut při 180 stupních. Takže, rohlíčky se některý povedly, některý ne. Někteří se rozbili, tak prostě někdo umí a někdo ne, tak vy co umíte, pošlete mi do komentáře fotku, jak se vám povedlo, jak můžu blednout závistí a mějte krásný zbytek dne. Ahoj.